Zdravím a chtěl bych vám moc všem poděkovat, že se mi nestalo to, co Attila říkal po jeho prohraném zápase, že se k němu všichni jeho fanoušci otočili zády. Mně se to neděje vůbec. Já jsem tolik pozitivních zpráv od vás nikdy nedostal ani po vyhraném zápase. Takže to, co mi píšete teď, mi dělá obrovskou radost a motivuje mě to zpět. Attilovi se splně cenil, ale já se teď stanu jeho noční můrou, protože budu tvrdě zapalen za Ondrou a za Attilou pro svůj rematch, který si myslím, že si určitě zasloužím, protože se mi zbortil sen, který tady budu už 6 let a já nedovolím, aby se mi zbortil pro jeden úder, pro jednu ránu, jestli to takhle má být, tak potřebuju tady vědět, že jsem to opravdu prohrál s lepším fighterem. Takže teď přeju Attilovi a jeho rodině a nastávající rodině krásné svátky, si užívá vítězství, zaslouží si to 2020. I'll be back. A tvrdě si půjdu pro ten rematch, který nedluží jenom mě, ale dluží ho i všem slovenským fanouškům, protože jich tisíce, možná 10 000 přijeli do Prahy a podporovali ho, strašně mu zohnali dopředu. A udělali pro to československý MMA strašně moc, naplnili jou tu arénu, takže si myslím, že i oni si zaslouží, aby takovýhle zápas, takovýho formátu, takový evropský zápas se stal i na Slovensku, nejenom v Čechách. Takže všem vám děkuju za podporu, za to, že jste se mnou, za to, že jste se ke mně neotočili zády. 2020. I'll be back.